Já si myslím, že ještě by mohl promluvit do dění na Slovensku, kde, kde zanechal hmm. svýho času stopu a, a že pro slovenský fotbal je to pořád velmi zajímavý jméno. U, u nás v Čechách vlastně v těch nejlepších klubech byl, do Slavie určitě nepůjde, tam je, zada, to je vlastně Jindr Trpišák se svým realizákem Tady obsazeno. Pavel Hoftik, sportovní manažer Mladé Boleslavy, je dalším hostem pořadu Ligový Insider. Pavle, ahoj. Ahoj. No, nemohlo se to sejít lépe po víkendu, kdy se udál výsledek z Lín Mladá Boleslav 9 14 gólů, to je nový rekord Fortuna Ligy a ty jsi byl u toho, co se dělo, jak je to možné? Tak já bych říkám, že to bylo fotbalové utkání na hokejovém stadionu Luďka Čajky. A. Ve Zlíně něco neuvěřitelného. Myslím si, že už to nikdo neuvidí, nikdo nezažije, takhle se to prostě sejít nemůže. A my jsme první poločas, abych bych tak řekl, že ještě první poločas až tolik nevymykal mimo to, že my jsme dali rychlou branku a stouper za asi 110 vteřin udělal obrat na 2-1. V tu chvíli šli nějací do vedení, ale poločas skončil 2-1 v tom nic mimořádného nevidím. Právě, to nevypadalo to, že by to bylo skončit ale, takhle. Ale to, co se tam dělo druhý počas tak to byl čistý blázinec a hmm. oh, něco neuvěřitelného. Já jsem seděl na tribuně mezi lidmi, spoustu lidí tam znám, spoustu Lidi jsem vlastně roky potkával, když jsem tam bydlel, takže se vždycky na mě obraceli udívený, a když šli z dovedení, tak byli chvíli happy, pak vlastně čuměli a jednu chvíli vím, že jsem říkal jednomu chlapkovi, že ten zápas končí 10-10 a ve finále ještě, když jsme mi dali, tuším, na má asi šestou branku, nebo sedmou, nevím, tak jsem říkal, že ještě další, další tři branky padnou, říkal, že to už není možné, a opravdu padly ještě čtyři góly, takže něco neskutečný. Ty si něco ve své kariéře zažil? Ale já jsem teď vzpomínal na jeden zápas, jsem si vzpomínal, že jsem hrál v 17 letech druhou ligu za Ústí nad Labem a jeli, jeli jsme do Hradce. V Hradci bylo asi 6 diváků, lidi, když jsme přijížděli, nám ukazovali, že dostaneme bůra, protože hráli hrál o postup a my jsme hráli o sestup. A Prohrávali jsme rychle 3-0, pak jsme ještě snížili na 3-2 a rychle nám dali 4-2-5-2 asi do 47 minuty a lidi začali kříšet 10-10 a my jsme opravdu dostali 10, takže dostali jsme 10-2 tenkrát. A pak ten časopis Dikobraz psal, že souper se nedostavil a odborářská jedenáctka a tak dále. Že. <laughs> zažil jsem něco podobně jako 17 mladíček, ale tohle je, tohle, ale bylo to teda za dospělý, bylo to regulární dvoligový utkání, ale tohle teda byla síla. <laughs> a jako trenér něco podobného? Ale jako trenér jsem, tady jsem viděl, že byla obrovská produktivita. My jsme dali devět branek, si statistiky říkají dobře, z 11 střel na branku a a kolikrát ty góly opravdu padaly do prázdní branky, protože brankař Rakovan zrovna neměl svůj den. A já jsem zažil podobné utkání na Slávy proti Karlovi a Rolímovi tenkrát, kdy čas jsme prohrávali na Strahově za Zlín jsem právě trénoval teda Zlín a prohrávali jsme poločas 5-0 a skončilo to 7-1. My jsme dostali vlastně 7 branek z 8 střel na bránu, jo, což jsou takový, vlastně je to den blbec a tady to bylo, že obě dvě obrany zrovna neměly svůj den a náš útok, teda ty naše breaky a všechny věci, kde nám teda hodněji, opravdu asi na třech brankách si myslím, že se podíl. Brankář Kovan chybným momentem, byť oberu jako jinak slušený, slušný, tak tento krámu zápas nevyšel a kluci to řešili tu koncovku fantasticky, tady zrovna vidím Dana Marce, takže i on to řešil fantasticky, skvělou práci udělal půl krab, který sice nedal žádnou branku, ale bylo čtyři gólů, kdy to tam prostě soupeřovi stížil, ale pro, pro, mě, já jsem v tu chvíli už se dostal do pozice diváka. A bylo to nepříjemné, když jsem vyšel v poločase, zrovna jsme dostávali třetí branku. Tak v tu chvíli jsem si říkal, že domácí to asi nakopne, ale klíčový okamžik pro celé to utkání. A ten bláznivý vývoj si pak myslím, že byla branka Kuše na 2-3. A hlavně Lamina Java, rychlí dva góly, kde Lamin zrovna není střelec úplně top, jakoby, že by měl velký čísla ve z to museli být právě hotový, to si myslím, že srazilo do kolen, protože od Lamina ty čísla vždycky očekávali, on tam dal v průměru dvě, tři branky na sezónu a tady jim dal dvě branky za jednu minutu, takže to si myslím, že byl pro ně takový knockout. Uh -huh. uh, vaše rekordní výhra vzbudila široký hlas doma i v zahraničí. To je poměrně vzácné. V Pardubicích si mysleli, že 9-5 byl sáskový kurz uh, na zápas. Dělal si legraci, že se hrála možná powerplay uh, bez dýně. Jindřich Teplešovský se možná chystá svým hráčům pustit záznam utkání, aby lépe trefovali zařízení, jak prohlásil. Který ohlas tě nejvíc pobavil? Jak si to sledoval a co se dostalo přímo třeba k tobě? Tak tam asi nejvtipnější mi přišla reakce našeho, našeho, toho, co píše vlastně průběh zápasu no, na naše stránky ve smyslu nestíhám to sem dávat. Takže to bylo asi jaký nejvtipnější a jinak já říkám, tam, tam mě nejvíc asi pobavili, já jsem ji tak nesledoval, já žádný sociální sítě neprožívám a nesledoval jsem nějak ty ohlasy extra, ale Spíš pro mě byly nejvíc ty pobavený obličej diváků a já říkám za normálních okolností ve Zlíně nebylo moc lidí, tam nikde moc extra nechodilo, tady tam bylo něco ke třem tisícovkám a za normálních okolností, když by to bylo pro domácí místo takhle nepříznivý, například 03, tak ten stadion třeba většina lidí opustí 20 minut před koncem a tady nikdo neodcházel, tady spíš každý to přišlo do takové, jako, řekněme, až bych řekl, úsměvu a všichni věděli, že jsou něčeho historického a ta tribuna bych řekl, že se až divila, až bavila, jo, že opravdu tam byla fantastická atmosféra, protože to byl za mě fantastický zápas s tím, že tam se mohlo stát úplně cokoliv a dobře to popsal Kulda, trenér, který vlastně říkal, že ještě když vedl o tři branky, tak nevěřil tomu nebo bál se toho, že ten zápas se může zvrátit a zvrátit ještě cokoliv. Měl jsi z toho stejný pocit, že opravdu tam je možné úplně všechno? Tam, tam bylo možné, jak, dali, jak dal soupeř ještě snížil penaltou na... Já nevím, jestli to bylo 5-7, mm. si mm. přesně. Tak v tu chvíli jsem si říkal, že... Nebo ne, pen, byla penalta na 4-6, tuším. Mm. Pak ten pátý gol, co tam termi tak lehce pustil. Tak v tu chvíli si řekne, že v tom zápase je opravdu možné všechno, že to třeba může skončit 7-7. Takže tak já jsem takovýhle zápas nezažil, bavil jsem se i pak po zápase, s majitelem z Lina, s, s Denkem Červenkou, s kterým se roky známe a e, jsme vlastně přátelé, tak jsme spolu se bavili. On tam třeba se bavil o nějaké reakci trenéra, já jsem říkal, že tady jakákoliv reakce trenéra byla strašně těžká, protože vlastně než si stačil připravit střídání, tak padly tři góly, jo. takže mm -hmm. něco netypického. Já říkám v pozici toho, že jsem na straně vítězního mužstva, že ještě to byl zápas, který jsem sledoval ne z lavičky, ale z tribuny, tak jsem si to užil. A, a určitě Kurda na našim hráčům bude vyčítat branky, což je v pořádku. Hmm. A na druhou stranu prostě jsme byli my ta vítězná strana. Bylo to show a myslím si, že už nikdy nic podobného neuvidím. Hmm. Ty jsi říkal, že diváci ve Zlíně se bavili, ale nebyl to trošku masochismus? Nebo opravdu v té chvíli už jim nic jiného nezbývá, než v podstatě skoro si užívat ty goly soupeře, ale to je to proti jejich týmu? Ale tak uh, oni tam pro, neprožívají nejlepší časy, hmm. oni se protrápili do baráže, letos, letos vlastně mají velice těžký start sezóny. E, roky tam nebyly až na te jednu sezonu pohárovou, vlastně zvyklí na nějaký extra úspěch, takže umějí, umějí trpět bych to nazvala. a tentokrát to bylo takový, že než se protopě do 0-1, tak se protopěli prostě do 5-9 a viděli, viděli prostě zajímavý zápas. My jsme jednou taky měli, zrovna jsem to vzpomínal teď majitelovi trnavy, Vladovi, Pourovi, s kterým jsme po zápase si volali a, Říkal jsem mu, že mi to připomínalo trošku zápas, kde jednou jsme my jako favorit v trnavě měli zrovna taky takovou špatnou sezónu, já jsem to trénoval a doma jsme prohráli 0-5 ze Zlatým a Moravcem, a bych to přirovnal, tak bych to třeba přirodnal Sparta, Český, Budějovice a diváci z toho byli tak paf, že když jsme za stavu 0-3 pro nás asi 4 vyměnili balón, tak křičeli ole ole. A když jsme dostali gol na 0, tak celý stadion začal skandovat, toto jsme tu ještě nemali, toto jsme tu ještě nemali, Takže, ale jsou to dny a prostě zlíňáci si to teď vyžali na špatné straně, my na tý, na, na tý dobrý a znovu říkám, je to historický zápis. A, mm -hmm. a tolik gólů už lidi neuvidíme. Hmm. Ozval se ještě někdy tedy přímo, přímo tobě, že by poslal sms nebo zaval, co to bylo, to, to je šílenost, nebo eh, Někdo z těch jo, nabíh, jo nebo jo, z, těch z já, jsem měl, já jsem měl 20, 20 určitě, hlavně od lidí z fotbalu, od známých, liberečáci mi psali po zápase hmm. do toho, do toho, říkám, Slovenska. Takže těch hlasů každý hokej, jázena a co mi k tomu řekneš, já říkám, masakr nevysvětlitelný, to se, to se Takže já jsem mluvil s Pavlem Rovou po zápase, i včera jsme si volali, protože jsme kamarádi, a já si ho vážím a beru ho jako jedno z nejlepších lidí v českém fotbale. A, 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 bavili jsme se, tak pro něho těžká situace. To k fotbalu patří. K Palu Vrbovi se dostaneme. Zeptám se ještě, e... Protože Marek Pulič řekl, že ani nevím, kdo dával góly, vím, že byli po dvou. Je to skutečně tak, že ten trenér, který má spoustu povinností, musí toho hodně sledovat, byť má hmm. tým dneska i široký, to je jasné, ale přece jenom, že, že, opravdu už, už ztratí třeba přehled, kdo ty góly dával, nebo to malinko nacázka? No, myslím si, že ten přehled ztratil, jo, protože ze zhora se to těžko počítalo a to jsme v klidu a tím, jak si dole v různých emocích a už jenom, když si představí, že Kulda je v kabině kluky, se, se střelil, se řval mm. a jdeš do druhého poločasu a za 40 vteřin dostáváš na 3-1. V tu chvíli si vlastně říkáš, no tak to je možná game is over a to budeme těžko otáčet. A za minutu je 3-2, za dvě minuty nebo za tři minuty 3-4. Takže v tu chvíli ztratíš orientaci ve smyslu toho, že přichází se moci jedně do druhých, do toho musíš o střídání, do toho druhý trenér vlastně chystá střídání, teď přišel, přicházejí určitý informace od realizačního týmu, takže já si myslím, že Kulda opravdu ne, nevěděl, kdo ty branky dával U vozovkách, jestli Marez dal dvě, nebo dal tři, nebo čtyři. To si myslím, že by možná zaregistrovat. To si myslím, že mu určitě uniklo, ale, ale spíš to bylo o tom, že ty branky padaly v náš prospěch. Mm -hmm. No, Františku Strakovi se jednou stalo, že nevěděl, jak ten zápas skončil, jestli to nebýt za vítězství nebo ne. Měl jsi ty někdy takovou podobnou situaci, že ten zápas byl tak vypjatý, nebo jsi měli věci, ty si musel řešit záležitosti. zájitosti, tolik dění na hřišti, že si ztratil opravdu třeba přehled, ať už o skore nebo o něčem jiném. Ale to ne, že bych, to že bych šel do toho, že když bychom vyhráli, jak bych si myslel, že to je remisa, to určitě ne, ale třeba zrovna v tomhle zápase jsem několikrát po zápase řekl, že to skončilo. 4-9 a ono to vlastně bylo 5-9. Mm -hmm. Takže kdybych mi teď řekl, že to bylo 6-9, tak bych přemýšlel, jestli to nebylo 6-9. Kolik to bylo? 59. 9 ne? 5-9? Takže, takže, jo, Už 14 gólů, takže jako pak už jsem se trošku ztratil v tom, že jsem věděl, že my jsme dali 9 a teď jsem si říkal, kolik dali vlastně oni. Jo? Takže, ale v tomhle zápase to nebylo v smyslu remiza, jo? To je, jestli je to remiza nebo něco Jakým klíčem k tomu obratu byl Marek Matějovský, veterán, který sklízí obdiv za to, jak se mu stále daří a jak je platný pro Maru Boleslav. On měl i nádherný moment, kdy teda využil jedno z těch mnoha zaváhání Matěje Rakovaná a krásně poslal mi časítě. Tak jasně, Marek je Mare, fantastický fotbalista, fantastický člověk. To je to, řekl bych, temel, ty kabiny a komunikace mezi ním a řekněme realizačním týmem. Teď, jestli je to pak i s Kuldou, s kterým ještě spolu hráli, nebo to bylo předtím se mnou, tak prostě férový borec, který ví, co chce a ví, co potřebuje kabina. A ještě to není takový ten, který by hulákal ale předváděl se do, do hry. Do hry prostě fantastický a když jsem se na něj díval z tribuny, tak ten jeho klid při zisku balónu by tam třeba i teď měl dvě, tři ztráty, které třeba k, k němu úplně nepatří, ale potom to vyřešení situací, kdy uh, vidí, uh, že se dá rychle otočit těžiště, vidí náběh hráčů fantastických kopání standardních situací. Takže my jsme ho už loni využívali, že do některých zápasů, kor, když se třeba jede ven a je k tomu cestování, tak není úplně fresh, bych to nazval, od začátku utkání. Někdy jsme ho třeba i nechali, že se na něj vyloženě chystal soupeř, a když tam není, tak se to na to hůře reaguje. Teď, když on tam přišel v poločase, i pro něho muselo být nepříjemné, že hnedka se šlo na 3-1 pro zlíňáky, ale znovu říkám, byla tam ta klíčová branka Kuše pro mě, která byla na 2-3, a pak už to naše mužstvo se prostě chytlo standardníma situacema. Jednu z nich tu klíčovou vlastně na 3-3 dával Mára na Lamina Javo, který to prodloužil do Šibeňce a pak už Márovi ta hra vyhovovala, protože dokáže tu hru sklidnit a dokáže načasovat ten balón pro ty náběhy našich hráčů. A ten uh, gol, kdy vrátil uh, míč do sítě, který špatně, který rozehrával Matěj Rakován, tak uh, mám pocit, že Daniel Mareček mu pak i skoro líbal nebo leštil uh, kopačku, tak uh, byl to takový záblesk geniality. Tak. Uh, ano, byl to bylo lehké no, Tak tým... já si hlavně myslím, že to trefil krásně, krásně vlastně levačkou. Zdesky zatočil, že vlastně je pohlazený, viděl to. Uh, já jsem mu po zápase říkal, že to je z, z takový dálky gól, už asi dlouho nedal, ale viděl odkytou branku, na tohle on je, na tohle on je strašně chytrý a víceméně dostal gól nabídnutý, ale taky se to dá netrefit a on to trefil geniálně. No? tak znovu říkám, je to pro něho, on je, on je, já si vážím toho, že ještě stále hraje ligu, protože je schopný bavit, bavit diváky a až jednou, až jednou, v té lize nebude, tak tam něco chybět určitě bude, takže super, že ho pořád vidím a, a ten gól byl krásný. Mm -hmm. e, mezi dvougulovými střelci byl Daniel Mareček, kterou už jsme zmínili. On má na konci už 6 gólů a je druhý v pořadí kanoníru za Lukášem Haraslínem. Jeho maximum bylo 5 gólů a teprve v Mladé Boleslavi on, on, se stal členem základní sestavy. Co jste s ním provedli? Jak je to možné, že takhle rozkvetl? I co ročísel? Tak Marce já znám z Nároďáku, z 9 osmiček, který jsem vlastně trénoval s Pavlem Malurou. Když byla možnost ho přivízt, protože měl, měl, za sebou, byl to trošku podobný případ jako Kuchta, že měl za sebou několik nepovedených hostování nebo neúplně vydařených, a byla možnost ho přivízt, z Bohemky, tak jsme ho nejdřív vzali na hostování s tím, že tam byla pro nás velmi příznivá obce. A já jsem ho bral vždycky jako nazvu to poctivý hráče, takového nenápadného, ale z národě, jako jsme měli vlastně ze Sparty, který odchovanec jsme měli zkušenosti, že kam ho vlastně postavíš, tam on ti zahraje, mm -hmm. ale pra, platilo to prakticky spíš jako do defenzívy. A mě tenkrát překvapili, mm -hmm. jsme se spolu bavili. Tak já mu říkám, hele Marec, kde ty se vůbec nejlíp sejíčíš, že asi pravý obeka, levý obeka, přes stopera, stopera, co ti vyhovuje nejvíc. On mi říká spíš jako osmička, desítka směrem nahoru. Já říkám, ty takový dřevák směrem nahoru, ty, jako ty si nikdy nedával góly, ne? Hmm. No ale pak jsme o tom, pak jsme se na to dívali při tréninku, je pravda, že on má, on má velmi dobrý cit pro, uh, za prvý pro výběr místa a za druhý pro hmm. uklizení balónu do brány, což ne každý má. umí ten balon prostě trefit tak, aby si našel to vhodné místo. A už loni, jak my jsme hrávali trošku jiný rozestavení, 3-4-3 nebo 3-5-2, tak vlastně jsme ho dávali do té vyšší pozice a v okamžiku, kdy jsme ho začali dávat do té vyšší pozice, že třeba za ním právě hrál Maťák, dejme tomu s Dancákem nebo s Kubistou nebo s Donátem, tak když jsme ho dali do té vyšší pozice, tak euh, najednou nám tam začal dávat branky, takže vlastně ten pozdní měl fantasticky, dal pět branek na jaře, když, jsme, když už se nám nedařilo. A, Hráli jsme, hráli jsme trošku víc staženě, tak jsme ho taky trošku víc zatáhli do té defenzivy a ty branky přestal dávat, takže vlastně letos na to Kulda zase zareagoval takže v tom jiném rozestavení jsme ho vytáhli do té desítky a on má výborný náběh z druhé vlny, umí si prostě najít, najít balóny, rychlostní typ, takže bylo to tam vidět i třeba u, toho, u té jedné branky, kdy Vukadinovič naváděl balón zpátky a nečekal, že mu bude tak rychle, že mu ten balon dokáže stížit a takovým pak udělal špatnou rozehrávku. Dává góly, hraje super. Teďko, jestli jste viděli, si tam vzal balon, takže čekají prcka, tak věříme, no. že to všechno bude dobře, že mu přejuji v životě štěstí. A jsme rádi, že ho máme, je to pracant, je to skvělý kluk a týmový hráč. Mm -hmm. Je pravda, že ta golová oslava s balonem. E pod drezem byla rozšířena v tomhle kole, třeba i, Pešek Spartan předvedl pro gesto a nebyl, nebyl jediný. O dvě branky se postaral i Vasil Kušej, jarní kometa, která ale tak nějak pohasla kvůli těm letním jednáním o přestupu utrecht, ano nebo ne, na poslední chvíli ne. Marek Kulič prohlásil, že to musíte nějak pořešit, aby se srovnal doslova. Hmm. Jak je to daleko? Tak já zase říkám Vasilá celou jeho rodinu znám, protože jsou to rodáci z mého regionu, takže ustecka. takže já jsem třeba i pochopení pro některé ty věci kolem něho. Samozřejmě, že loni zazářil na jaře z nuly z Prostějova, vyletěl jak raketa během celého jara pak bude hrál skvělý zápasy proti Německu, Anglii na 21. Škoda, že mu nevyšel ani celému týmu zápas proti Izraeli, protože si myslím, že v tu chvíli už by tady nebyl. No a pak vlastně logicky očekával oný klub, že tam bude dotažení přestupu. On, on s tou hlavou v tom byl hodně vtažený. Měl tam i nějaký telefonáty od agentů, od klubu a hmm. teda, Takže když si představíte, co se s ním stalo za půl roku, tak se dá celkem lehce očekávat, že vám to tu hlavu zamotá, takže neúplně optimálně pracoval bych to nazval. Nebyl ve všech trénincích, protože třeba do něčeho jsme už ani nebrali, protože se očekával, že se podepíše smlouva. Nebyl úplně vtažený do toho týmu, což ten tým samozřejmě taky vycejtí, takže v tu chvíli tam takové to propojení se trošku narušilo a v okamžiku, kdy ten přestup definitivně padnul, tak si tam sedl s trenérem i s týmem, nastavili si pravidla, jede se dál, momentálně už se vrací do té formy a tvrdím, že to ještě není ta jeho forma, protože třeba první polčas nehrál úplně dobře, v taky nehrál úplně dobře, a druhou stranu v, proti Bohemce hrál fantasticky a proti Zlínu druhý polčas taky, takže už se vrací do toho svého levelu a mm. pro nás je strašně důležitý hráč, protože rychleji umí dávat branky, umí, umí prostě tvořit nebo tvořit, připravovat situace, mm -hmm. takže důležitý hráč, důležitý, je, že si to srovnal jak s kabinou, tak s trenérem a momentálně funguje fantasticky a pracuje pro tým. Mm -hmm. Když se vrátím k celému zápasu, my jsme si tady užili tady doteď 14 golů, na druhé straně Marek Kulič byl docela rozhledený z těch inkasovaných, v případě Marek Belslavy už moci to byly 4 góly, teď dokonce 5. Uh, řekl Jostava, to je katastrofa, musíme se urychleně probrat, je to správná reakce od trenéra? Tak my jsme si o tom i s Kuldou bavili včera, já jsem ho za to chválil telefonu, říkal mu, ale Kuldo skvělá reakce, protože hmm. Když řeknu třeba sám na sebe, a občas tohle mývám, že bych bych Jakoby nazval bych to v úvozovkách, to po zápase třeba neřešil, byl bych, byl bych Rád za to, hmm. jak to bylo směrem dopředu u Kuldy byla správná reakce, že vlastně, já si myslím, tady v kontextu toho, že byl strašně zklamaný, nebo všichni jsme byli ale o nejvíc, že ze zápasu v Olomouci, kde jsme dostali čtyři branky, takže si to spočítal dohromady a vyšlo mu z toho logicky, že máme na čem pracovat, hlavně vzhledem k tomu, že nás teď čeká v neděli Sparta Praha. Zajímavé mhm. je, že i při tolik inkasivných kolech máte z těch zápasů kladné skvory, v podstatě nebo vyrovnané. Ne. <laughs> Takže to není tak špatné, ale přece jenom je to takový varující. varující tak kladu. jsou to dva zápasy ven, kde jedete no, do Zlína, od Zlína byste určitě neměli dostat pět hmm. gólů a jedete do Olomouce a myslím si, že my a Olomouc máme ty levely podobně vyrovnané a ty čtyři branky, hmm. 4-0 pro nás bylo taky velmi to tě, takový těžký debakl, takže vzhledem k tomu, že chceme se pohybovat hmm. co nejvíš, tak to je určitý varování a teď je, teď je tady teď jde na to, aby si k tomu trenéra a co si řekli. Hmm. když to opravdu vezmu vážněji, není to vlastně špatná vizitka, že tady jsou dva týmy, které tolik inkasují. Samozřejmě rekordní zápas, show, bezvadná věc, ale za to vážněji prostě vlastně není to... Zvláštní, divné. Ale já bych řekl, on to Kulda říkal po zápase rupce na slunci, já bych taky řekl, dejme pryč první polčas, kde, kde vlastně se nic mimořádného nestalo mimo rychlého obratu a dejme tam ten druhý polčas, a ten druhý poločas se prostě proměnil v nějakou šílenost, kde znovu říkám, možná zlíňáci, kdyby dostali větší prostor a nepadla ta branka vlastně Vasila Kuše na 3-2 za minutu a, Dokázali se trošku skonzolidovat, zavřít v obranu, tak my jsme se třeba do nich první polčas, když byli stažení, nedostávali úplně jednoduše, neměli jsme skoro žádné šance. Tak kdyby měli ten prostor, aby to rychle zatáhli a nějakým způsobem skonzolidovali, tak si myslím, že ten zápas by se takhle nevybíjel, ale vzhledem k tomu, že tam ty branky naše na 2, 3 a na 3, 3 prostě padly tak rychle, že ta obrana s tím nedokázala nic udělat a dostala se prostě do totálního zmatku tak to byl bá, poločas, který já bych uh, ani nedával za vizitky jednomu nebo druhému týmu, protože prostě to byl nějaký šílený poločas, něco, něco mimo, mimo realitu, takže ani bych to Tady to se nedá, já jsem říkal analytikovi, jsem zvědavý, co si z toho vezmeš, protože <laughs> dlouhou z toho, noc <laughs> z tohohle se vlastně nedá vzít podle mě vůbec nic do nějakého. Mimo toho, co si z toho vezme třeba trpišák do zakončování, tak z toho se prostě nedá vzít nic seriózního pro, pro typický zápas. Pavle, zeptám se přímo na tebe. Ty jsi ten ekonomický zápas sledoval z tribuny, máš funkci sportovního manažera, do které jsi přešel přímo od hřiště. Nebylo ti vlastně si způsobem líto, že jsi to nezažil právě jako tam dole? Nebo toho ani tolik nelituješ, protože ty emoce by byly opravdu ještě mnohem silnější? Ale na litu v tuto chvíli, já jsem, my jsme, jsme loni <coughs> po, po jarní sezóně, která se nám moc nepovedla. Doplatili jsme ji na zimní přípravu, kde jsme zvolili, kde jsme zvolili prostě přípravu domácích podmínkách na umělý trávě. Nejeli jsme i kam na zahraniční soustředění a doplatili jsme na to v rozjezdu sezóny. Tak ta sezona se nám prostě na jaře nepovedla. V vedení na to reagovalo tak, že jsme udělali určité změny v tom, že se zvažovaly různé změny, včetně trenérů. Nakonec se to udělalo, takže já jsem vlastně přešel, i vzhledem k tomu, že tam zůstával celý můj realizák, do mm, mm. pozice sportovního manažera. Nade mnou je pan Trunda, generální manažer, a Pepa Dufek, který je, který je prezidentem klubu. Hodně agilní bych řekl. Hodně agilní, který vlastně víceméně je, je, ten, který, který o tom fotbale o tom denodenním režimu chce vědět úplně všechno a starý jenom vádeně. S Davidem Trundou řeší hodně věcí, takže já jsem ten, který, který zaštiťuje ty věci směrem k A týmu, B týmu, mládeži a taková ta koordinace, bych řekl, mezi trenérem a to, tu, tu komunikaci, s tím, že, s tím, že Mára Kulič komunikuje přímo hlavně s Pepou Důvkem, protože se znají roky. Mára Kulič je víceméně legenda Mladý Boleslavy a ten model, který pak se vlastně vytvořil, byl ten, že já zůstávám ty pozici sportovního manažera, nepřichází trenér venčí, ale přesouvá se, přesouvá se vlastně kůda z pozice mojho mojeho, manaž, mojeho asistenta do pozice hlavního trenéra, což byl vlastně, řekněme, myšlenka Pepidůvka přímo, která, která za mě měla logiku i z toho důvodu, že jsme dávali málo branek, byli jsme pevní do defenzívy, ale dávali jsme málo branek, takže Mára přece jenom je útočnější typ, než jsme my. Podařilo se nám za mě skvěle doplnit, skvěle doplnit tým, kde, když to řeknu, Jusu e, Matěj Půlkrab, fantastický útočníci na poměry, řekněme, hned za tou nejužší špičkou. No to Koska, Sakala, Kadlec, e, Branka Štrmal, e, zůstala v kostra týmu, e, Karafia, Cuchy, Kušej, Mára Matějovský, Kubista, jo, takže my dneska mm -hmm. máme, dneska máme tým, že kolikrát nezávidím Kuldovi to, koho musí nechat na lavičce, kdo se mu do sestavy třeba vůbec nevejde, nebo do té do osmnáctky. Takže říkám, sedlo si to, podařilo se skvěle doplnit tým. Lamy Džavo loni nám na jaře nehrál, protože od Ramadánu už jsme ho nedokázali dát dokupy do konce sezóny, takže jsem zvědavý, co bude teď, než přijde Ramadán v březnu, kam ho pošlem. Ale teď hraje momentálně taky velmi dobře, takže říkám, máme silný tým. Kulda tomu dal nadstavbu v tom, že má zase jiné jednání s hráčem, než třeba máme já. Má nějaké své zkušenosti z pozice hráče. Zůstal mu kompletně celý realizák, ať je to kondičák nebo, nebo je to vlastně trénér brankařů, fyzioterapeut nebo medy jako jako hmm. asistent a zároveň jsme doplnili nebo ne, nebudu říkat doplnili a výrazně jsme posílili ten tým o analytika z vlastních zdrojů Adama Plušu, ho vlastně už v březnu jsme měli domluvený, že se přesune k nám káčku a bude dělat analýzy. Takže teď je to ještě propojený s tím, že během zápasu je vlastně na tribuně a přenáší tam nějaké informace. Takže si myslím, že momentálně nemáme tak široký realizační tým, jako má Sparta Praha 21 lidí, ale myslím si, že to máme dobře poskládaný. No, ale i taky bylo docela dost, jak to bylo. tady vymenoval. Ty už jsi z manažerské funkce vyzkoušel dřív, občas si že to vyhovuje víc. Na druhou stranu mám pocit, že všichni spíš vnímáme u toho hřiště, jako ten Jak ty to máš tady v sobě srovnané? Netáhne tě to zpátky ke hřišti? No, tak já mám fotbal rád v té pozici, řekněme, každodenní práce. Mám rád komunikaci s lidmi, tady to bylo nastavené tak, že vlastně vzhledem k tomu, že chcem udělat nějakou změnu, ale jak já, tak vedení, tak vlastně všichni zbylí účastníci zájezdu jsme se rozhodli, že v klubu zůstanu a že budu plnit pozici sportovního manažera, což mi je blízký, protože i v té trenéřině to mám hodně tak postavený, že ty manažerské věci řeším, takže jsem zůstal v této pozici s tím, ale že Vlastně určitě se k trénování vrátím, je to jenom otázka času, určitě to nebude v Malý Voleslavi, mm -hmm. to, to v žádném případě bych nešel znova trénovat bolce z pozice, z pozice manažera, ale určitě se k trénování vrátím. Teď je to v tom, že jsem v klubu, kterýmu si myslím, mám co dát, ten klub mi taky má co dát a je tam celý můj realizační tým, vlastně zůstali tam všichni kluci. 90% kabiny je, jsou hráči, kteří vlastně přicházeli za mýho působení, ať teď nebo jako trenéra, takže jsou to hráči, který jsem spolu vybíral nebo se za ně spolu zodpovídal, takže s nimi mám výborný stahy a, a myslím si, že momentálně to funguje, takže OK. Mm -hmm. Samozřejmě mě napadá, že pokud by si se vracel někdy do té trenérské funkce, takže by si si znova přesadil ten svůj realizační tým z Maré Blese, nebo vzal ho, vzal ho sebou. Pojďme si hypoteticky, ale nehrozil by to vlastně. Ale tak ve fotbale, ve fotbale, nikdy nevíš, co bude. My teď všichni pracujeme pro, pro mladou Boleslav. Chceme, aby byla co neúspěšnější. Chceme, aby realizační tým byl co neúspěšnější. Chceme, aby Kulda Měl skvělý start svojí kariéry, aby to byl výborný trenér, za mě proto má feeling. a Ve fotbale nikdy nevíš, co bude. A když jsem dělal u pana Karla v Liberci, tak jsme měli dvě skvělé sezóny. Potom jsme brutálně oslabili, oslabili tým, odešli nám většina klíčových hráčů a za šest šes kol jsem nebyl trenérem, mladý bolestný no, trenér v Liberce. Přestože se mi v Liberci líbilo, přesto jsem tam měl skvělé spojení s lidmi, přesto jsem tam měl vlastně to prostředí rád, tak jsem odešel nebo musel odejít a uh, taky, taky, taky Vrbič nečekal před zápasem, že to skončí 5-9, takže mm. fotbal je živý organismus, stát se může cokoliv momentálně, ale všichni pracujeme pro uh, bolku a všichni chceme, aby bolka byla co nejúspěšnější, aby chodilo co nejvíc lidí a aby ten fotbal bavil. Myslím si, je sezónu se podařilo rozjet týmu a realizačnímu týmu a Kuldovi velmi dobře a že jsme mužstvo zábavný. Ano, to velmi. A věřím, že to bude tak pokračovat. Zatímco na lavice Maré Boleslavy sedí v podstatě prvligový nováček Marek Kulič, tak lavice zlína na jeden z nejzkušenějších trenérů Pavel On navenek tu šenu po vámi vzal v celku s klidem, možná i na své poměry, včetně chyb brankáře Matěja Rakovana. Jak bys to kousal do situaci ty? Hele, tak já za řeknu, abych, bych moji, jenom mojí nějakou myšlenku. Já to beru tak, že pro mě jsou v historii novodobí českého fotbalu tři, tři trenéři, kteří zásadně ovlivnili český fotbal, tak jak to vnímám já, je to Brickner, pak je to Verbič a pak je to Trpišák. To jsou pro mě hráči ráč, nebo trenéři, kteří měli zásadní vliv na ten vývoj fotbalu a Verbič do toho přinesl strašně moc ofenzivní myšlení a já si ho strašně vážím. I jsem měl možnost s ním spolupracovat, když jsem dělal. Národňáků u 18 až u 20, a on je šéfová a mám strašně rád, je to férový chlap a prostě porážky patří k životu. Pro mě bylo trošku překvapivý, že že vlastně do Zlína šel po v úvozovkách rychlém odchodu z baníku Ostrava, že na to hnedka měl energii a zároveň, že po záchraně a odchodu některých hráčů, že tam třeba zůstávali pro další sezonu, ale to jsou, to jsou jeho rozhodnutí. Mm. Uh, jak bych to kousal já, tak uh, kousal bych to každou porážku koušeštěžce. Někdy je bolestivější 1-0, tohle si myslím, že byla porážka, já jsem ho měl možnost potkat hnedka na chodbě, když odcházel, tak mu říkám, že že říkám, ale Vrbič za některé góly my ani nemůžeme, to jste si dali prakticky vy sami. A byl, nazval bych to slovíčkem konzolidovaný, byť je to těžký, a já říkám, já asi nejtěžší porážku, co byla taková, tak jsem si vzpomínal tenkrát na tu na tý slávy, kde jsme jeli fakt relativně, jsme tenkrát jeli asi, a nejsnuším ze šestého místa tabulky, jeli jsme tam s tím, že bychom mohli třeba i bodovat, dostali jsme sedmičku, pět a poločas, druhý poločas dva jedna, a pak vím, že když mi volal majitel a ptá se mě, hele Pavle, tak mi řekni prosím tě něco pozitivního, ty máš vždycky po každém uh -huh. zápase nějakou pozitivní myšlenku, tak jestli máš i teď, tak si mistr světa, ne? Já mu říkám, zde no jednu bych měl a on říká, tak jako, já říkám, hele, První počas jsme prohráli 5-0 druhý už jenom 2-1, tam vidím výrazný zlepšení. On říkal, no tak to jde opračit. <laughs> takže, ale těžko říct, včera jsem si mluvil s Vrbičem, už byla ten na neděle, tak jsme chvilku kecali a, a byl z toho ještě, ještě samozřejmě špatný, ty myšlenky se ti koulejí v hlavě, a říkám, po těchto zápasech, po většině porážkách se ti špatně spí, od toho jsme trenéři, každý má nějaký svůj návod, každý si s tím musí na nějakým způsobem poradit a je to nepříjemný. Má takový debakl Pavel Hroba zapotřebí, nebo si za to může sám má na tom podíl, že to jeho práce? Jestli to má zapotřebí, tak říkám, on trénuje kousek. Myslím si, jediný důvod, proč šel do Zlína, nebo ten hlavní, je, že chce ještě pořád trénovat, nikomu se nechce končit, chce být mezi hráčem a věříš, že jim máš co dát. A, Vrbič vlastně zázemí a bydliště má v Přerově, což je za barákem od Zlína. Takže to byl asi hlavní důvod a, a nevím, nevím... Když bys si zhrál třeba na to, že si nechceš kazit jméno, tak se ti může stát, že 20 let budeš sedět doma na židli a už prostě nebudeš mezi, mezi fotbalistama, nebude tě to bavit. On chce prostě pokračovat to, že k tomu momentálně patří neúspěšné v období ve Zlíně, řekněme, kde, kde, ten kádr třeba doznal značných změn v sezóně, to už si musí vyhodnotit on, ale já bych řekl, že hlavní pointa je, že je to, že, že fotbal miluje, že ho má rád a že ho pořád stále baví a nechce být, nechce být ten, který u něj není. Proč bych si měl myslet, že ještě bude úspěšný trenér a že mu teď poněkud neúctivě řečeno, neujíždí vlak nebo neujel trenersky? Tak, ale těžko, těžko říct. Já nemám čeho chytit moc. Se já bych to řekl, taky má nějaký svoje roky, má nějaký své uvažování. Já si myslím, že ještě by mohl promluvit do dění na Slovensku, kde, kde zanechal hmm. svýho času stopu a, a že pro slovenský fotbal je to pořád velmi zajímavý jméno. U, u nás v Čechách vlastně v těch nejlepších klubech byl, do slavie, určitě nepůjde, tam je, je vlastně Trpišák se svým realizákem, obsazeno, je obsazeno a určitě se teď nebavme o tom, že by měl vyletět jako trenerská kometa znova někam nahoru. Mm -hmm. No, Zlín, ty to prostředí velmi dobře znáš, trénoval si tam, působil, nedostává se do škatulky takových trošku zbytečných klubů v lize. Říkám si, co on té soutěži vlastně dává. Prostě čím to je? Je tam, je tam problém někde v samotném nastavení klubu? Já nevím, co chtějí vlastně. Ty to víš? Tak Vozlínu hodně vypovídá stadion, když se na něj podíváš, jakým způsobem je poskládaný z jedné strany. Tak. Hotel z druhé strany, vysoká tribuna, pak díra. Já říkám, já Zlín <coughs> znám vlastně 8-9 jsem, jsem se stěhoval do Slušovic a 9 2 jsem začal hrát za Zlín, takže pak vlastně jsem jako trenér z nějaké přestávky odcházel 2-8, takže i teď, jsem tam přijel, tak všichni pořadatelé jsou ještě prakticky moji pořadatelé, co jsem, co jsem s nima chodil na B, takže ve Zlíně máš pravdu, se toho opravdu moc nemění. Je tam majitel pan Červenka, jeho firma Lukrom. Zdenek je tam od roku 2000. Vlastně v té době já jsem začal taky trénovat dorost, takže se známe roky. A mě překvapuje spíš jedna věc, že z Lín, když projíždíš městem a vidíš, jak se mění a víš, kolik tam je bohatých firm a podnikatelských firm a vidíš v tom regionu, že hokej asi jeden z nejvoškejších stadionů v republice do toho, do toho vlastně se do druhé ligy, zatím bez postupu, nějaké vnitřní problémy. A už nemá takový to jméno, co měla. Fotbal stagnuje a přitom je tam tolik podnikatelských vlastně firm, tak je spíš překvapivý, že na to město nejsou víc hrdý a že do toho sportu, vzhledem právě k tomu, že ten zlý je tak trošku bokem, jako pohraniční město, takže vzhledem k tomu sportu nejsou střícnější a neinvestují do toho víc peněz a neberou to jako svoji píchu, že se tam může hrát dobrý fotbal a řekněme dobrý hokej, což k tomu vždycky patřilo, hlavně ten hokej. A tohle je pro mě je nepochopitelný, takže pro mě je nepochopitelný spíš to podnikatelské prostředí a spousta bohatých firm, která, která neudělá, nevytvoří nějaký celek a nevytvoří z toho prostě baštu sportu, naopak ten sport tam obecně jakoby upadá, jo? takže pak už se dá říct jenom klobou dolů před takovými lidmi, jako je třeba Zdenek Červenka, který, který je ochotný ten sport dál držet, byť ví, že ne, to není na žádný velký rozvoj a není to na tom, aby nakupoval hráče ve velkým. A když vidím ty složitosti tady, tady. říkám teď, když jsem trénoval eh, Liberec nebo eh, Boleslav a vidím, jak je jednoduchý vlastně si přivízt hráče ze sparty ze Slávie, eh, na hostování a třeba pak i eh, na obci a výhodně koupit a zase, zase zaobchodovat, jak je to výhodný protože do Liberce do. Boleslav jde každý, dojezdová vzdálenost více je za barákem. A pak, jaký je rozdíl dostat do hráče do Zlína, hmm. koreště z Čech, prakticky nemožný. Tak samozřejmě neočekávají ho Zlína, že by měl dělat nějaký boom v České lize. Je to spíš o tom, že je to ten slabý, který se, nebo ten slabší, který se brání těm silnějším. Akce kola. Dlouho Slávě čekala na vysobození v zápase se Slováckem, až v 78. minutě opravdu přišlo. Andres Dumitresku poslal míč dopředu, stoper Michal Kadlec spadl v souboji s Václavem Dudečkou, míče se zmocnil Matěj Jurásek a chranokrevně zakončil. Pavle, tohle byla klíčová akce ne z nejhezčích, ale ona udržela slávy na dostřel Sparty a pomohla ke třem bodům, ale já si nemůžu zbavit dojmu, že v téhle sezóně slávy není pořád vyladěná a je velmi na hraně, jestli vyhraje, remizuje nebo možná i prohraje. Tak souhlasím, je to, je to překvapivý, myslím si nejenom pro mě, ale i pro Jindruji, uh, pro jeho realizák, i pro fanoušky, protože když řeknu jenom palebnou sílu chytil Hamburén, uh, Jurečka, Tyžany. Tyžany, do toho další hráči ze zálohy, tak uh, beru, že odešel třeba Jurásek, ok, beru, že odešel Linger, oba dva schopný dávat jak centry skvělý, uh, tak hlavně Linger zakončení. Na druhou stranu je tam neskutečně golových hráčů a pro mě v úvozovkách je taky zvláštní. Uh, zajímalo by mě, jak to Indra s uh, hranezákem vlastně rozebírají, v čem je hmm. příčina že vlastně dávají tak málo branek a i třeba u nás, když hráli, tak je vysvobodil střídající ty v no, 75. minutě z rohu na 1-0. Moc, jiných šancí neměli, takže zvláštní, že takhle nabitej manšaft vlastně v tuhle chvíli dává tak málo branek, ale je taky pravda, že na jaře z toho trošku vytáhl Jurečka, který se pro mě naprosto nepochopitelně rozstřílel skvělému představení závěru sezóny, byť tomu nikdy nic nenapovídalo, že to je až takovýhle kanoný Podle toho, co je vidět teď, to, to vlastně byl takový jako, nazval bych to výstřel ze tmy trošku. Takový počet gólů, enormní, co on dal na jaře. Zajímavý. Mm -hmm. když on byl jednu sezonu ve Slovácku nejlepší střelec, takže ty, ty předpoklady bych k tomu měl mít. Předpoklady k tomu má určitě, ale nedělá to opakovaně, jo? takže mm -hmm. má to jednu sezonu ve Slovácku velmi dobře, jednu půl sezónu bych to i nazval ve Slavy a teď zase jakoby se trápí, no. takže je to otázka, jestli jim chybí prostě trošku sebevědomí v zakončení. Pravda je, že pak když máte nějaký období, že dáváte málo branek, nám se to vlastně stalo na jaře, že jsme přestali dávat góly, byť třeba Kušej měl, já nevím, 15 šancí, dali jenom jednu branku a paradoxně potom to mužstvo začne trošku pochybovat o té schopnosti, tak se stane trošku ještě komplikovanější a třeba kolikrát je trošku, trošku staženějíc a není tak odvážný. Těžko říct. Zajímalo, zajímalo, by mě to, se to Jindrovi musím zavolat a musím se na to zeptat. V Liberci pomohla slávistům k nesprávně nařízená penalta. Nyní se zlobil Michal Kalec, který komentoval svůj souboj s Václavem Jurečkou takto. Uh, Být to naopak, výskla by se penalta Jurečka mě stáhl. Chápu, že je tady domácí uh, slávě. Můžeš se k té situaci tedy vyjádřit? Máš nějaké pochopení, protože soupeři si teď mohou stěžovat na slávy? Nebo no na rozhodčí? Tak, tak pro... v Liberci, ta penalta byla nesmyslná, to, to viděli, viděli všichni. Mm -hmm. Tady ten zápas, já jsem se díval na několik záběrů, nedokážu to nikde rozklíčovat. Dá se tam podle pohybu Michala Karlece vidět určitý zpomalení, zaškobrtnutí, mohlo tam být přitažení, to, to určitě nevyluču, ale určitě tam nebyl ten pohyb úplně přirozený. Otázka je, třeba mu tam prostě zaško, zaškobrtla noha, ale nedokážu to rozklíčovat žádného. žádného záběru. On ten pocit asi měl, takže tam mohlo být zatažení, nicméně nikdo to, nikdo to, neřešil nebo nedohledal. V tu chvíli to byl klíčový moment, který rozhodl vlastně pro slávy střelenou branku. A máš ten pocit, že rozhodčí někomu připískávají, ať už to byla dříve Plzeň, třeba Sparta, nyní se hovoří o Slávi, já bych řekl takhle, pro mě je klíčový, že po době v úvozovkách temna bych to nazval tak, že momentálně v tom necítím systém a tendenci. Za mě pískají rozhodčí dobře, byť pískají, být pískají třeba s chybama, který, který, ale vidíme v ostatních ligách, beru, že je tam spousta mladých rozočích, který, který, teprve získali zkušenosti, beru, že ani Radek Příhoda, ani Libor Řík to neměli jednoduchý ze skládáním nominace, protože, protože v podstatě ty rozočí nebyly, některý, některý, museli skončit, protože pískali skandálním způsobem a do toho beru, že ty nový prostě musí dorůst, do toho máš VAR k tomu kontrolu, která dřív prostě nebyla, nevím, před deseti lety, když nebyl VAR, nikdo neřešil, jestli to bylo offset, nebo to byla penalta, nebo to nebyla penalta. Teď je těch kontrolních mechanismů mraky, proto tam vyplývá mraky chyb nebo jiných rozhodnutí, které se dali udělat jinak. Pro mě e, momentálně v tuhle chvíli jediná zásadní otázka je, že necítím systémový vedení, ale necítím tendenční vedení. Za mě No, prostě rozhodčí v lize pískají, pískají standardně a pískají slušně. Rudolf Reiter, obránce zlíná. Kdyby se na to aspoň někdo vys**l, jenže my trénujeme jako dementi, běháme jako koně. Všichni makají, nikdo nic nevypustí a pak přijde tohle. Při debaklu 5-9 s mladou Boleslaví to vypadalo, že zlínčí koně běhaly s klapkami na očích. Radoslav Látal, trenér Jablonce. My jsme zápas neodchodili, neodehráli jsme ho špatně. Bylo nasazení, průniky, ale ta efektivita. To máte jako při sexu, když tam není to nejlepší. Bohužel pro domácí byl vrcholem zápasu s Bohemians gol klokanů. Josef Jindřišek, záložník Bohemians. Rekord mě těší, ale v první řadě jsem rád, že mi drží zdraví. Posunula se věková meta a teď záleží na ostatních, jestli mě někdo překoná. Nejstarší hráč v historii samostatné ligy motivoval další ligové veterány, ale dělá jim to zatraceně těžké. Gratulujeme! Josef Indrišek reagoval se svojí takovou, řekl bych, typickou skromností na to, že se stal nejstarším ligovým hráčem. 42 let, 8 měsíců a 8 dní překonal Pavla Zavadila. Pavle, pro tebe je Josef Indrišek takový speciální případ, nemilím se. Jo, Pepe, Pepe z DP, jak mu říkáme, je moje srdcovka určitě, protože Teď jsem byl, teď jsem byl vlastně milou středu se dívat před zápasem právě, než oni hráli v Jablonci, jsem se viděl dělat v Úříněvsi na naší osmnáctku, Mladá Boleslav proti Bohemce a volal jsem Pepovi, že tam budu, tak, jsme, tak se mnou stavil po tréninku jeho. Pokecali jsme, pořád vyfrezovaný, tam nikdy nebyl Gram Tuku, on je říkám, nekoukej na mě tak blbě. On je říkal vždycky, že byl vlastně jezerskou 50, by, ale vždycky prostě byl nadupaný, když se, se šlo, tak, tak šel prostě on na krev, ale pro něj to nebyla krev, jo, to nebolelo, on to má rád a bolelo to ostatní hráče. Fantasticky, já jenom řeknu k jeho příchodu do Bohemky, to bylo v roce 2008, když já jsem tam přišel a přivedli jsme Lukáše Hartiga, který byl tenkrát po těžkém zranění kolene z Olomouce, přivedli jsme jako, jako legendu Bohemky návrat a Lukáš Harťas mi jednou říká, trenér tady ve Fulneku hraje Pepa Jindříšek, přišel na hostování z Olmiku, Olomouc za lehce, protože tam byly nějaké problémy při přestupu. Pojďte ho vzít sem, skvělý člověk, skvělý srdcař. Takže my jsme ho vlastně tenkrát udělali na pozici pravýho beka vlastně i díky doporučení vrchního skauta Lukáše Hartiga, takže Hartias vlastně mm -hmm. může za to, že Pepa se objevil v Bohemce, kdyby, kdyby Harťas tenkrát vlastně tu informaci nedával, tak je možné, že z toho Fulneku bychom si ho nevšimli a asi bychom o něm určitě neuvažovali. Právě tím, že to byl hráč Olomouce, takže za jeho příchodem čistě stojí Harťas a Pepa určitě nečekal, nikdo nečekal, že se stane takovouhle, řekněme, legendou Bohemky. Já mu to strašně přeju, je to, je to určitě jeden z těch největších gentlemanů, který jsem ve fotbale potkal, skvělý člověk a Bohemka mu opakovaně prodlužuje smlouvu. Já jsem jednu chvíli v Liberci, když jsem byl, tak jsem o, bych si ho nejradši stáhnul do pozice hráče mezi A tým a B tým, ale samozřejmě pan Karl má rád hráče hlavně do 23 let, takže kdybych mu řekl, že chci Pepu Jindříška v 39, jak by asi omdlel. Takže jsem mu ani netrápil a Pepu jsem nechal dál Bohemce. Naopřeju přejmu klovou dolů. Přeju mu ještě, ještě, i třeba další roky, hmm. si myslím, že se to pomalu to všechno směřuje do velkých hamrů, kde už na něj čekají, ale i teď, když jsem se ho ptal, jestli má nějakou změnu plánu, tak říkal, ne, určitě ne, chci se vrátit do hamru a hrát hmm. za ně a dělat, dělat jo, instalatéra, takže je to zjev v českém fotbale a jsem, jsem rád, že mám možnost se tady na něj takhle dívat. No, kdo ho překoná? Tím se vracím trošku do mladé Byl slib, že Marku Matějovskému bude v prosinci také 2.40, ale Pepe Jindřišek má tady náskok. Přeci tak je možné, že by ho překonal právě Matějovský. Ale je, ale je to možný, pokud by Pepa už vlastně dál třeba nehrál po této sezóně, mm. tak já když vidím Maru Matějáka, tak, tak když jsem přicházel, tak to je vlastně teď zhruba dva roky, skoro to budou, tak on se za ty dva roky nezměnil. Já si myslím, že mu tenkrát, jak měl tu přetrženou chylovku a roka hmm. půl ho to vyhodil z fotbalu, tak si myslím, že tam pak prožil takový jak kdyby restart a nevyluču to, že Mára ho je schopný překonat, protože nejde na něm poznat, že by chtěl končit, není na něm poznat na tréninku, že by v něčem ztrácel, všechny tréninky jde s týmem nevynechává, nechce vynechávat, takže Pepo, nevyluču, že pořád ti někdo šlape na paty. Mm -hmm. No, Pavel, ty už jsi to zmínil, že Fintrišek je šikový nejen na nohy, ale i, i na ruce. Mm -hmm. Je velmi zručný instalátor, což využívají, řekl bych, spoluhráči jeho známí. Tak musím říct, že dneska při nouzi o šikovné řemeslníky bych se opustil do bytu. Jo, tak Pepa byl vždycky důsledný, je to pedanta. Mm -hmm. Když se do ničeho pustí, tak se do toho zakousne jak pitbull a dodělá to, takže pokud bys chtěl dáme, ale ten to umyvadlo opravdy, tak Pepa to, to určitě zvládne. Určitě to nepoteče. Popadu. Určitě to nepoteče. Garantuju, garantuju, takže poslaň se.